Jenom zvedli a laky. Nevím, proč nějak neopraví ty replay, nebo nedají vole víc styku. Jim tam spadl prostě refresh do boxu jen tak a dal jim to Storm Surge, OK. Ty pičo, proce! Nice! Co se to děje, kurva, jim tam prostě padají lidi do držky. OK, dobrý, žijou, ale žijou. Žijou všichni tři a jsou u sebe. Pojďte, musí přes zónu. Ten vrak si, oh my god, to je Madman. Ty vole, nice. Další refresh, vrak má 5-5 skoro. OK, jsem smotený. Jsou u sebe. More! Funguj! OK, nice. OK, chillou, vypadá, chillou. Vrak starpuje, miny a huty jsou někde kolem něho, nebo jsou úplně v brici. OK, miny někoho vyjebal, nice. OK, nice, jsou u sebe. Dobrý, pojďte vy. Pojďte vy. A jsou second high asi, nebo dostali strašný spray. OK, top 12, top 12. Pojď. Oh! Ne, jeden je to. Zkusí? No, Anaki, běž, jedna to. Unlucky, kámo, mi to zvolal jeden hit off a měl by ho main feed, nebo se dělá na main feed. Nechci spoil. Ok, top 11, 30 lidí live. Ne, ho těch cítnul. Ok, 23? Co se stalo? Ho těch cítnul, mini je low, mini je dead. Ok, vrak žije. Vrak je solo. Má 20 matra. Oh! To jsem ti teď přišel na kvěj mini hrát. Ok, ok. Nice! Ne, on spane dolů! Ha! On tam prostě levituje! Ok, nevadí, refresh. Ok, brak šule, top 9. Pozbírá všechno matra z něho. Nice, do zóny. Ok, challenge. Ok, dropuje na ultimate load, má 3 buildy, 0 buildů, 0 buildů má, má 0 buildů vrak. Potřebuje, no, docela spray. Ne, nechává mu jedno. A tady ho finishuje ten týpek asi, tamo. Yikes, G. Ok, mají 8 killů, jsou 1000 buff, chillu, jo. Jsou 1000 dar... OK, nice, 115, dostaj placement. Nice! Začí má knock, druhýho! Nice! Nice, oba finish, ne? OK, totální refresh. Zavolím teammate, ale. Měl hodně matra? OK, měl insane matro. OK, nejdem to zpátky, top 14. Yeah, top 13, 30 lidí live. Top 12 myslím, že. No čura. OK, dej to zase zpátky, kámo. Lečí moc zde. Spadl ty pek do boxu a vyjebal ho, kámo. Ježíš, jak ho nezabil, jemu sprayoval celý trio dozad. Ty pičo, OK. Tak to bude lečí jako, anebo ti tady přesal totálně rockshit. Teda tady máme
We need to drop a gate. We need to drop one. We have to jump. Top 6. No way, že mu dá za 200, on mu dá za 200, kamo. Má 50 hápek, dá si GG. O, minus 100, no way. Typek má 60 hápek, tady kon expert, a on se navšimá. Ok, top 12. To je Madman! To je jak tam poskakuje, ok, má nok, on je vyjebe všechny tři. On vzal zeď, mám očka, že ten zkusí editnout. Oni jsou tam asi dva v tom boxu, ale... Jak tam obskakuje ty kokot. Ok, má finish toho ze zóny. Docela na hovno timing, kdyby chcípalo sekundu později, tak má refresh. No, 200, přímo do ksichtu. Ok, free refresh, flopry, má 4 flopry, kámo. Zahodil spas. Nevadí, chile. Ok, prostě skáče do zóny a všechny vyjebává. Kámo, to je Madman absolutní. Čum, oni tam prostě skáče full trill do boxu. To je god! On je insane! Nice! Kamu další kill, třeba už tak 40. Jaj, zkouš mu tam toho harpunou. No way! 200! Na! On to čukoval! Na! Škoda, kámo! Vypal v rod, to je takový bot! On odhýlil se. Škoda. Už je kvůl? No Grants? Není ne. To by nehrál přece, nebo? Ok, to vyhrál, ale podle mě, dobrý, on je absolutní magor, ty vole, ale... To nemůžeš hrát, ne? Není kval do Grants, ale to by nehrál, idioti. No vyhrát. Je prostě jenom Madman, má to píče. On se prostě spravit, no, vyhrát. Dobrý, to vyhráli. Šest lidí pod něma žije. Full time sram. Otec je, otec je default. A to bude, můžu být jeho. Soldáte v kinu! To asi je s těma bodama, no. A jestli to myslíte takhle, tak to... Tam moč má solo command! Vše solo, vše solo ve duo, vše solo ve duo. Ok, jedno duo a jedno solo je proti něm. Da, vše solo ve duo. Solo duo, pořád. No to vše chubit, to vše solo. Ještě dva solo, ok, solo vyjebal, dva ve dva. Ty pičo. Kamo, to, co to je za Madman trio, ty kokot? Na chvě. Pochyl se. Хорошо, бил. Все, ладно. Вдвоем прыгните к нему в бокс быстрее. Камо, они so insane. Он не мама трота на типек. О! Давай! Не, он ему нехал одно АДД на зону. То была их четвертая игра. Что квал в четырех играх. Ok, ty vole, Benji je docela skav. Benji má 50 lidí moving. 0 nábojů, skoro 0 matra a žádný shieldy. A ještě to mají přes groto do kopce. Nebo? No vej, že tam nějak projdou. Oni musí do kopce. Ok, nějak pořád žijou, vypadá to, že mají docela dece, tady nikdo není hlavní. Okay, kde? No, kde toho? Nenoknul nikoho. Nemá co udat. Amplify that. Benji! No, I couldn't get my finish, man! On amnesty, no finish note. No way.